Hnědý huňáč Míša z Brodské je dominantou nové výstavy připravené kurátorkou Bohdanou Orlovou z mezříckého pracoviště Muzea regionu Valašsko. Celý poutavý příběh Míši z Brodské je popsán na výstavních panelech. K výstavě je připraven pestrý lektorský program s názvem Média z Brodské a ten je připraven pro žáky mateřských, základních a středních škol a děti se na něm dozvědí spoustu zajímavostí a podrobností ze života medvědů hnědých. Míša má v expozici stovky kamarádů. Ručně ušití plyšoví medvíci jsou zapůjčení ze soukromé sbírky členek klubu medvědářek. Členů máme hodně, ale můžu říct, že takových 20 členek, který opravdu se tam aktivně účastní a účastní se i soutěží, a to nejenom u nás, ale i v zahraničí, a kde máme velmi dobré výsledky. Čeští medvíci si z evropských soutěží přivážejí nejvyšší ocenění. Zúčastnila jsem se soutěže z Anglie s paní Pořízkovou, která je z Kopřivnice. V loni jsme tam měli první místo, letos jsme měli první místa dvě a měli jsme hlavní cenu, to znamená národní anglickou soutěž jsme vyhráli. Ve třech výstavních sálech můžete obdivovat plyšové medvídky staré téměř 100 let i jejich mladší kamarády, pocházející z rukou šikovných medvědářek. Máte doma starého nepotřebného plyšáka a nevíte, co s ním? I na tuto otázku najdete na výstavě odpověď. Jako je baby box, tak my máme brumla box, protože jsme medvědářky a je nám líto každého opuštěného medvídka a medvídky prostě do koše nepatří, to se nedělá. Takže máme brumla box, tam si můžou odložit medvídka a potom o ně bude postaráno. Organizátoři pamatují i na děti, které by si z medvídky chtěli hrát přímo na výstavě. Děti, když tady budou chodit, budou mít chuť si medvídky pomuchlat, tak byli bychom rádi, kdyby nemuchlali ty medvídky, co jsou tady, ale pomuchlali si ty medvídky na chodbě. Toho si klidně můžou vzít, můžou si ho pomuchlat, až zase půjdou domů, tak zase medvídka vrátí na své místo. Vernisáž výstavy zahájil pěvecký soubor Broučci a jak jinak než písničkou o medvídcích. Expozici Míša z Brodské a jeho plyšoví kamarádi můžete navštívit v mezříckém zámku Kinských až do 13. ledna příštího roku. Symbolicky vás na ní uvítá obří medvěd Jirka.